Vítám vás u dalšího videa. Dneska se opět vrátíme do dětství. Aneb podíváme se na nějaký díl seriálu, který jsem v dětství miloval. Dlouho jsem přemýšlel, co by mohlo být tématem druhého dílu. Pak jsem si šel uklízet do knihovny a našel jsem štos asi 30 svazků mangy Naruto. Tak bylo rozhodnuto. Dneska se podíváme na úplně první díl Naruta. Toho původního, kterého jsem sledoval asi až tak do 13. Takže si ho ještě z části pamatuju, ale hej, první díl je ikonický a mám ho prostě rád. Takže jdeme na něj. Před 12 lety se zjevil liščí démon s 9 ocasy. Jako první bych chtěl podotknout, že 9 ocasy lišky jsem se vždycky, když jsem byl menší, třeba 8-9 bál. Když to letěl na Jetixu a jsem na to koukal, tak úplně když tam byla 9 ocasy, jenom ne. Což, kamo, nechápu. Je to celkem roztomilý. Kteří bránili svou vesnici před útokem. Takže byl jsem divnej prostě. Nezájem! A víte proč? Vy nedokážete dělat věci jako já. První, čeho jsem si hnedka všiml po sledování asi 2 minut, je, že to má jiný dubbing, než na který jsem zvyklý. Ano, já sledoval ten dubbing z Jetixu prostě. A tohle, kamo, já nevím jak vy, ale vždycky, když je nějaký dubbing jiný, když někdo dubuje někoho prostě stejnou postavu dubujete víckrát, chápete? Tak mně to přijde strašně divný, nepřirozený, hnusný úplně. Já vím, že už samotný dubbing je hnusný, ale hej, kdo by se na to koukal, kdybych to měl v japonštině, nikdo. Naruto, stůj! To bylo vážně lehký. Fakt, Naruto? Tohle, tihle dabéři mi přijdu strašně podobně jak z Beybladeů, kámo. Další Uchiha Sasuke. Dobře. Další... Sasuke je frajírek, kámo, já zbožňuju Sasukeho, fakt jemu. Nejlepší z těch 3 charakterů. Hodně štěstí, Naruto. Přeměna! Jsem úplně zapomněl, že tady ukážou už vlastně všechny ty hlavní hrdiny, prostě Shikamaru a takový ty dobrý charaktery. Jsem vůbec nečekal, kámo, že už tady se vlastně ta nová devítka objeví. To mě celkem překvapilo. Co je zase, co chceš? Myslel jsem, že spíš, že... Pokud to všechno hezky vyčistíš, tak spolu zajdeme večer na nudle ramen. Co ty na to? Fakt? Jo, vyčistím to rychle jako blesk. Já bych to měl podobně, kdyby mi někdo řekl, že když to vyčistím, dostanu kebab. Tak to bych taky makal rychle. Nevadí. Zvládnu to. Věřím si. Klonování! Mistře Iruko, nepovedlo se mu to, ale má skvělou fyzičku a velikou výdrž. A navíc se mu klon vytvořit povedlo. To nestačí k tomu, aby prošel? Nemůžu ho nechat projít. Jak tady Mizuki vypadá úplně jak miláček, že? Pro lidi, co neznají Naruta, můžu vám říct, že ten miláček určitě není. Mistr Iruka si na tebe opravdu nezasedl. Tak proč mi tohle dělá? Chce, abys poznal, co je to opravdová síla. Ale to se nestane, když na tebe bude hodný. Tak to už zbývá jen jedna věc. Řeknu ti teď veliké tajemství. Okay. Mistr Mizuki, řekl mi o tomhle svitku i o tomhle místě. Mizuki, jo? Pozor! Jak jsi se sem dostal? Takže přeci jen si to byl ty, to snad ne! Naruto! Dej mi ten svitek! Ten dubbing je neskutečně špatný. Ale upřímně, trošku mě mrzí prostě, že po tomhle už víc nerozvíjeli vlastně tak pořádně vztah Iruky a Naruta. Protože když se na to tak podíváte, ti dva jsou, jak tady je prostě Iruka první, kdo se Naruta ujal. A pak prostě to převezme Kakashi a mě trochu mrzí, že už tam pak nevidíme víc Iruku s Narutem prostě. To mě trošku mrzí, že mohli to tam trochu víc zapojit.
Přestaň, Mizuki, to nesmíš! Zákon všem zakazuje, aby ti prozradili, že ty jsi vlastně liščí démon. Ha? Že ty jsi vlastně devítiocasý liščí démon, který zabil Irukovi rodiče a zničil naši vesnici. Mizuki byl strašný zmrdy, se to teď tak dívám, ale hej, mě mrzí, že už tam pak nebyl, nebo jak on byl nějak v Shippudenu v nějakým jednom dílu, ale prostě měl s něho udělat víc záprak, když on je prostě ten úvodní padouch v tom úplně prvním dílu. Cípni, Naruto! Naruto, k zemi! Proč? Protože jsi stejný. Když mi zemřeli rodiče, nikdo mi nepomáhal. Nikdo si mě nevšímal. Ve škole mi to moc nešlo. Být tak strašně osamělý chlapec. A tolik bolesti, co jsi zažil. Tohle, jak před něj skočil, byl úplně top moment, kamo, to je strašně skvělý prostě, jak... A přesně proto nechápu, proč už tam pak nerozvíjeli dál ten vztah mezi nima, kamo, to je škoda. Naruto! Všechno, co Mizuki řekl, je lež! Jak jsi to věděl, Naruto? Jak, pověz? Věděl jsi, že nejsem Iruka. Protože já jsem Iruka. Toto bylo tak skvělý prostě, úplně jak ten Mizuki, úplně, jak jsi to věděl? Já jsem Iruka. Kamu úplně... Skvělý. Prostě fakt, je mi 17, za půl roku mi bude 18 a pořád nemůžu kamu z Naruta. Naruto je topka. A neříkejte, že je to pro děti, koukají na to i dospělí, ale je to návrat do dětství prostě. A kamu, mám si vzpomenout co nejvíc na to dětství a prostě vždycky, když jsem koukal na Naruta, tak byl život fajn. Ty, chtěl jsem tě sejmout později, ale rozmyslel jsem si to. Je čas zemřít! Tohle je tedy můj konec. Naruto! Jestli jen sáhneš na mistra Iruku, tak tě zabiju. Narutův epický příchod, kamo. Ten nebyl tak dobrý, hej. Ale okej, pořád povedený. Co se to? Mistře Mizuki, nechtěl jsi mě snad zabít jednou ranou? Tak pojď, tady, co se děje? Myslím, že jsem na řadě. Tak já začnu, nevadí. Ten final battle mě trošičku mrzel, jakože mezi Mizukim a Narutem. Je to, hej, je to úplně první epizoda. Ale mohlo to být trošku lepší, přece jenom tohle bylo takový vtipný, jako děcko mě to bavilo, ale čekal bych stejně vždycky od toho trochu víc akčnosti, trochu víc prostě, chápem se, trochu víc. Gratuluji. Odmaturoval jsi. A jako odměnu si dáme dneska večer k večeři nudle ramen. Tohle, kdy dostal tu čelenku, to je prostě další skvělý moment, kam, protože to je fakt skvělý. Hej jo, dá se to čekat, proč by jinak vznikal seriál o Naruto, kdyby tým ninjou prostě nebyl. Ale kamo, tohle je skvělý moment prostě. Mistře Iruko! Oh! To bolí! Ok, tolik k návratu do dětství číslo 2. Právě jsme viděli Naruto, úplně první díl, s úplně strašným dubbingem. Sorry, jako. Ale jinak jsem to nesehnal prostě. Já koukal na Jetixu, tam byl ten dubbing stokrát lepší, bohužel, RIP Jetix. Nicméně, pokud se vám tohle video líbilo, dejte mi like, můžete mě odebírat. Nezapomeňte i na zvoneček, aby vám chodili upozornění, teď v listopadu se snažím vydávat ranec videí, tak jako v prosinci. A řekl jsem v listopadu a je leden. To se plete ty dva měsíce, víte co prostě, máte tam obě dvě L, to je jedno. A tak, napište mi do komentáře, jestli jste koukali i vy na Naruto a čau.